Takže na tomhle eventu jsem si pozval několik hráčů, aby splnili ty nejtěžší Minecraft úkoly. Můžou za to vyhrát nějaký ceny, ale nebylo to jen tak lehký. Rovnou se jdem vrhnu na video. Co si myslíš, že tohle bude za event? A mám jenom podle tady této věci, nebo i podle tamtoho? Tam to bude na kamenušky papír, jsem myslel. Ne, to je k tomuhle eventu. Nevím. Vypadá to na nějaký souboj, bych chtěl něco takového. A potom bych nevěděl, proč tu jsem sám. Jo. No. Seš na souboji prostě s mezi mobama. Takže může si vybrat buď to easy bude teda 10 000 coinů, normál bude basic a hard je master, no. VIP. Tak já chci toho basica, aspoň. Jseš připravený? Tři. Takže on bude mít damage. 3, 2, 1. Můžeš jenom to. Jo. To co mají? S tím to vypadá celkem dobře. Aha. A oni měli strange nebo co? Neměli žádnou strange, oni jsou strašně OP. No, tak... Však mi berou na půl srdíčka. No, nevadí, nebylo no. Nebylo varování. Můžeš někde příště zase zkusit. Druhý takže jsou easy, nic nevyhráváš a... No, možná ještě vyhrál, ne. A čo? Takže, tady ještě naše krásné lobíčko, který jste byl náš builder. Takže, máš tady na výběr ze tří možností. Můžete si vybrat easy parkour, což dostaneš 10 000 Kč na cosplay, nebo normal parkour, to dostaneš basica, nebo hard parkour a to dostaneš mastera na cosplay na 30 dní. Musíš se vybrat jednu z těch možností. Dobře. Medium, jo? Teda normal. No tak běž na to. Zatím se ti celkem daří. Ten nejsou ještě tak těžký skoky. A tady ještě blokový, musíš se pořádně rozeběhnout, pěkně. Tak, pořádně se rozeběhni a na žebřík. Nice. Tady je obskok jednoduchý. Bys měl dát, pěkně. Poslední skok. Nice, dal jsi to. Hele, udělej si ticket, jo? Tam budu řešit všechny výhry. Tak, dobře. Tak můžeme jít na další, jo? Tak čau. Díky, čau. Nazdar, Honzo. Zahar. Nazdar. Tak, zavřeme vás. Tohle prostě kamenušky papír. Kdo vyhraje, vyhrává. Co dáme? Dáme basica. Jo, dáme basica. Masra. Basica na cosplay dáme. Takže můžete dát do bedny vaši tem. Ksejre, ty seš výborný. Ach jo. Takže, už máte vybráno? Jo. Radko to taky? Jo. Ale můžeš si to zakrýt, jo, ale ti to nevidí, co tam máš. Ty ostatní itemy si vemte do inventáře, ať nevidí, co tam máte třeba. No. Dobře, no. Takže jste připraveni? Můžem to odhalit? Jo. Takže, Radek tady má tohleto. A Sir tady má... Sir vyhrává. Sir tam má papír a Radek kámen. GG. Tak jdeme rovno na další event. A zatím čo? Čus. Sir, uděj si tiket, jo? Jo. OK, čau. Sus. Zahrajeme si...
Zahrajeme si o 10 000 korun na Kvepli. Okay. Což celkem jde, si myslím. Dobra, dáme 15. Okay. 15. Dáme 15 000 korun na Kvepli, jo? Okay. Hele, tenhle event spočívá v tom, že se musíte do 10 vteřin rozhodnout, kdo z vás si vezme to VIPčko. 10, 9, 8, 7, 4. Když nebudete souhlasit, tak si ho nikdo nevezme. Takže 10, 9, 8, 7, 6, 5. Takže U300 si obere? Ne, ten Nachsory si obere. Takže souhlasíte s tím oba? Jo. Dobře, tak vytvoř si tiket a já ti to pak pošlu. Okay. Čus čus. Čau čau. Díky moc. Jo, takže vítej na eventu. Tohle bude... Budeš si muset vybrat jedno z tohohle a budeš muset trefit terč. Tohle je první level. To je easy. Jestli to dáš, vyhráváš 10 000 Kč na Aquaplay. Tohle je normal level. Tohle si dáš, tak dostáváš 15 000 Kč na Aquaplay. A jestli dáš tohle, tak dostáváš Mastera na Aquaplay. A jestli nedáš zrovna tenhle ten level, tak si to nedal. Takže co si vybíráš? Hard tady, normal nebo easy? Vybíráš si hard? OK. Takže jeden pokus, jo? Takže ještě nestříhaj, jo? Tady máš luk a šíp. A můžeš jít na to. Takže už se připravuješ. Už aimíš. Nevadí vedle, no ale... škoda, no. Tak zase někde... Vítej na eventu. Tady v tomhle eventu musíš sestřelit... OK, tady máš tři obtížnosti. Tady je easy, normal a hard. Za každou obtížnost, jestli bys to dal, tak ti dám nějakou cenu. Třeba za tohle ti dám 10 000 Kč na Fairplay, jestli to trefíš. Jestli to netrefíš, tak si nic nevyhrál a už jako tě kiknu. Jestli dáš tohle, tak to je 15 000 Kč na Kveplay. A jestli dáš tohle, tak máš Mastera na Kveplay na 30 dní. Takže musíš si jedno z tohohle vybrat. A dávám tě na to 10 vteřin, aby ses vybral. Medium? Dobře. Jeden pokus máš, jo? Dobře, tady máš, můžeš jít na to. Takže už se připravuješ. A dal to, nice. Udělej si ticket pro výhru, jo? Tak dík, můžeš jít. Tak čo?